Ta záhadná postava dole v zahradě, to jsem byla já, Tomáši. Ty, Karlo? Myslel jsem, že to byla Hedvika. Hedvika v té době právě rodila tvé dítě. Mé dítě? Myslel jsem, že to je Adolfovo dítě. Adolf Hedviku vůbec neznal. Ale jestli Hedvika porodila mé dítě, pak ty, Karlo, Ano, Tomáši. Jsem tvá sestra. To není možné. Má pravdu, Tomáši. Nemohu tomu uvěřit. Vždyť ty jsi mi, švagře, říkal. Já nejsem tvůj švagr. Ne? Já vůbec nepatřím do rodiny. Jsem cizí člověk. To ovšem zcela mění situaci. Ne tak docela. Já totiž nejsem tvoje teta. Ty nejsi moje teta, tetičko? Neříkej mi tetičko. Teď už ne. Ale v tom případě jsem tě obelhal, tatínku. Nedělej si výčitky, milý synu. Nejsem totiž tvůj otec. Jsem tvůj syn. Tatínku. A maminka? Je tvá babička. To je hrozné. Jsem tedy úplný sirotek. Ale to není tak důležité. Důležité je, že jsem konečně poznal pravdu.